se place. J'ai sur mon lit à bouffer sa langue en buvant trop mon whisky. Quant à moi, peu dormi, vie débris. Mais j'ai dû dormir dans la gouttière où j'ai eu un flash. En quatre couleurs. Allez hop, un matin, une louloute est venue chez moi, poupée de cellophane, cheveux chinois. Un sparadrap, une gueule de bois. A bu ma bière dans un grand verre en caoutchouc. Comme un agneau dans son igloo. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Moi, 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 moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Allez hop, la la la, vibre. Dorazili jsme na Labe, ale dnešní večer taky budeme spinkat a ráno to rozbalíme. Tak řek všechno. Tak ráno, čau. I am the king of the divan. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Zatím jsem bez kontaktu s rybou. Na dnešek jsem si připravil už, abych tomu trošku pomohl, 3 kg stick mixu, tak uvidíme, jestli to půjde. Na jeden prut jsem si připravil Uncle Bates s růžovou popkou a na druhou jednu kuličku banánovýho Cold Water. Tak uvidíme, držte na palci.
Je to tam? Je těsně před koncem dení dobylovu. A konečně jsem mi rozjel ten správný kapr a tím správným směrem. Sebral si jednu kuličku 24 mm banánu a udělal mi neskutečnou radost. Martinek už pinká, já ho nebudu budit. Rychle ho natočím a pustím zase zpátky. Tak se na ní pojďte podívat. Jedna říční ryba. O, fakt radost. Tak ti děkuji. Právě odjíždíme z veterinární kliniky, kde to mě říct, kde operovali našeho Cezárka, protože dneska ráno skočil Martinkovi na Woblera. Štěstí to dopadlo dobře. Tady máme zbytky trojháčku a musíme si dát příště větší pozor. Tak se mějte. Ahoj.